Čau lidi, nevím, jestli mě vidíte, snad je. Já bych chtěla přivítat do mého videa, jak si rozdělit obyčejný kryt na telefon. Tak jestli víte, že jsem nábral nějaké samolepky, je to strašně lehký, vezmete si nějaké samolepky, prostě, které se vám líbí, nebo nějaký si kupte, to je jedno, a nějak si tam nalepte. Víte, že já jsem si tam nalepila mimoně, protože to byly asi jediný samolepky, které jsem doma našla. No, ale to je jedno. A docela je to moderní, protože my máme teďka letě. A je to moderní. Tak to asi všechny se nechci teďka říct. A české fusky, smrděť fusky. Takže to byla moje ani tohle je moje nejkratší video. No, možná bylo kratší. To je jedno. Tak čau a my to